Česká televize uvádí animovaný seriál. Letí ptáci v jednom schonu. Plují loďkou ke mně domů. Ke mně! Ke mně! Všetečkovi. Přišli k nám velký hů a tudlů, čikitý čik a pikabů. Vždy jsou plní nápadů. Dneska si povíme, co znamenají slova být na něčem a být dole. Tady jsou všetečkovi. Velký hů, tudlu, čikitý a čik. Houkačka houká. A tak odlétají. To je obchod s obuví. Ale kde jsou všetečkovi? Někdo sem jde. Pán si zul botu. I druhou má dole. Nazul si botu. I druhou má na noze. Zul si botu. I druhá je dole. Schodili krabici dolů, je na lavici. Nazul si botu. I druhou má na noze.
Zul si botu. Druhá je dole. Krabice je dole na lavici. Nazul si bačkoru. Zul si je. Krabice je dole na lavici. Nazul si ploutev. Obě má na nohou. Chobotnice je na hlavě a je dole. Má ji na hlavě a je dole. Je na hlavě a je dole. A na hlavě. Přilétají všetečkovi. Velký hů má jí na hlavě. Je pryč. Tudlu má jí na hlavě. Je pryč. Čikitý a čik. Není na hlavě. Je na hlavě. Na hlavě. Na hlavě. A je dole. Pikabu jí má na hlavě a je dole. Na hlavě. Hop, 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 na hlavě. Hop. Na hlavě. Na hlavě. Na hlavě. A je pryč. Thank you.
tady jsou všetečné kruhy. Posadí se velký hů, tudlu, čikitý a čik. Pápa, všetečkovi. Na českém znění spolupracovali Jana Hermachová, Dylan Saint-Germain, Barbora Margitová, Lenka Lukešová, Zdeněk Hrubý, Marie Přívracká, Alena Poledňáková, Pavel Fuchs, Iva Valentová. Vyrobila Česká televize 2018.